My jsme nemocný lidi. Já to mám na celý politický. My jsme nemocný, jenom trochu pijem. Lučko, budeš to myslet. A děláme strašně těžký, protože jsme strašně. Díky. Ale je to přesně jako forikál. Díky, kámo. No, nevím. No. Můžeš polehnout to. Přesně jako v originále, jo? Víš, jak to je? Jo, Nevím. AG, ECDCDCHA. Jo, ještě jsem mám chtěl vysvětlit, že... Trošičku jsme popili. Tuhle písničku... A ještě popijem. Ale už... Tuhle písničku hrajeme jenom s kytarou, protože se hraje u ohně. Radě klid. Buďte v klidu, dejte si pivko. Buďte v klidu, dejte si pivko. My si taky dáme pivko, protože se serem na to. Vůbec. Já se taky neslyším. Já se taky neslyším. Pojď sem. Hodziku, prosím tě, postarej se o to, ať je tady slečna slyšet. Jo, děkujem a jedem ještě jednou. Šéna je spak roky! Díky, je to už do prdele, je to už vlastně.